Protože jistě víte, že já miluji Denisku a nedokážu bez ní moc dlouho přežít, tak se jdeme podívat na její video, které vydala na svůj vedlejší kanál, který se jmenuje Životní update My Good a Bad Traits, neboli její dobré a špatné vlastnosti, a mě to prostě zajímá. Doufám, že jednoho dne se mi splní, že s ní budu mít rande, i když nejsem na to vybaven dole, nejsem Afričan, bohužel. Ale jsem nadprůměrný Aziat! Sorry, já ji musím zrychlit, hej, tohle to můj ADHD mozek nedá. A z... Přemýšlím, jaký byl druhý obchod, Tesco. Ah. A teď to jdu vybavit. A strašně se mi nechce. Já se dělám na tu liposukci, kámo. Jako víš co, kdyby to jakože udělala ten zakrok a nemluvila o tom blablabla, dobré, neřeším to, ale mě to prostě zajímá jakože z pohledu efektivity, jestli to fakt funguje, a no, posuďte sami asi. Ale musím to udělat, takže... Osob lidí. In this economy, já si nemyslím, že je vůbec jako dobrá věc prostě si kupovat potraviny. Aha, takže tohle je jakože filozofické video, ty vole. Kam máme se... No tak to je paráda, no tak podobně, ty vole. Jo, prostě je to drahé jako p***a, prostě... Jo, jo, je drahé kupovat potraviny, levnější je kupovat už hotové jídla, které někdo připraví a ty platíš za to, že někdo připraví a pak tě někdo doručí. Já chápu, že Sugar Daddy jakože není moc ekonomka, zkrachovala jí pár biznisů, ale jakoby čistě ten fakt, že koupit si potraviny a sám si je uvařit, logicky musí vycházet lépe, protože tam není ten middleman, neboli ten, co ti to doveze a ten, co ti to udělá, tak logicky to je levnější. Tak doufám, že to chápeš, Denčo. Já si nekupuju potraviny, nebo já prostě nejsem člověk, co si kupuje potraviny, protože prostě nevařím, jo, prostě nevařím, jo, já vím, že... Pamatuju to video, ty vole, s tím kuřetem na panvičce a protože vařím, čum, bomba. Jsem prostě pár let zpátky udělala video, a já vařím, kuře na pánvičce! Kámo, co se musí Denise nechat, ona prostě občas má prostě fakt dobré highlighty. Jako občas? Prostě ty highlighty jsou strašně dobré mýmy, vole. Třeba ona, kámo, jak tam vařila, a kuře na pánvičce. Vařím, p***o, kuře. Občas je vtipná, občas je fakt vtipná. Tak prostě nevařím, prostě... Proč bych vařila? Nebo jakože já si myslím? No tak jako v moment, co viděla vaš tolik, ona plus ještě, pokud se nepletu, tak má spolupráci s Voltem, tak asi chápu, že nevaří. Ale problém u toho, když nevaříš, je to, že jednak neznáš kvalitu těch surovin, neuvaří si to podle své chutí, že jo, logicky. A hlavně, když si objednáš nějaké jídlo, tak si většinou objednáš něco dobrého, ale to bývá zákonitě více kalorické, takže můžeš více přibírat mezi tím, co když si vaříš sám, tak máš kontrolu nad příjmem kalorií. A když si, kamo, když si teď budu chtít udělat burger, tak se podívám, kolik tam dám masa, kolik bulky, blablabla, spočítám si kalorie. Ale když si objednám burger, tak kdo ví, co tam je za bulku, kdo ví, kolik tam dají, vole, sýru, tuku, všeho. To je horší, ale to Denču úplně netrápí. Abys mohl vařit a nesralo tě to, tak prostě musíš fakt si užívat tu činnost. A prostě mít to... Tak jo, mě taky nebaví vaření, no, to je pravda. Tak, ale mě to fakt nebaví. No, a tak... ještě všemu. Ok. Ale neříkej, že vaření je blbost, že se nevyplatí kupovat suroviny, protože čistě z ekonomického pohledu a logického, když nad tím zapřemýšlíš déle než 5 sekund, tak nedává smysl, že vařit si sám vyjde dráž, než si dovážet. Logicky, kámo. Si objednávat jídlo zadarmo, protože má ten člověk slevový. No jasně, ona má ty Volt kredity za to, že používáte ten kód její. Víte, co můžete použít, ale vy? Nový vánoční drop! Čum! Pro lidi, co nemají rádi Vánoce, vzadu tenhle ten trošku více krutý design, nebo druhý design ho ho hous pro všechny šlajsky out there. Ty vole, out there, už mluvím jak Denisa, super. Taky jsou čepky, bla bla bla, hater.vtf, podívejte se na to. První odkaz v popisku. Tohle mám doslova depresi. Má depresi, schválně. Nejsem schopná pracovat pořádně. A tím pádem, nejsem schopná prostě normálně fungovat, prostě nejsem schopná se vydat s tolik s lidmi, jak jsem se dřív vydala. Okay. Prostě nejsem schopná dělat běžné věci. Okay. Takže prostě snažím přijít na nějaké věci, co by mě mohly bavit. Abych prostě dělala něco, co mě baví, protože prostě vole, jako that's what life is fucking about, a jestli tak to pro tebe není, tak mě to mrzí. Chápeš? No tak pro tebe to tak taky není, když si nenašla pořád věci, co tě baví. Tak. Prostě já si myslím, že fakt prostě at the end of the day, bychom všichni prostě měli vole, si říct, OK, prostě vole, že jsem život, který mě bavil. A já jsem jakože financially secured. Mně přijde vtipné prostě, když Denisa řekne, že je finančně stabilní. I kdybys vydělala 10 milionů za rok, což nevyděláš podle mě, ale i kdybys vydělala 10 milionů za rok, pořád nejsi finančně stabilní. Ty peníze, pamatuju si video 2 roky dozadu, možná už to změnila, ale kde říkala, že doslova její investice je, že si ty peníze dává na spořící účet, nebo investiční v bance, kde kolik tam máš, vole, 3%, 2%, máš inflaci ani, no v téhle době to rozhodně nemáš ani inflaci. Její investice jsou kabelky, kde říkala, že má 700 hadrů nebo kolik v kabelkách. Hele, jako nejsi finančně stabilní. Lidi si myslí, ty vole, ty
děláš milion, ty jsi stabilní, nemusíš být, kamo. Milion, bum, pryč, chápeš. Může se stát cokoliv, i kdyby tě vyhodili z práce, jak dlouho přežiješ na milionu. Ještě k tomu rozežeraný jako na tím nemyslím, že rozežeraný, že to ne, jsem fetfobní, prosím vás. Ale spíše, že kopíš tam kabelku za 80, tam kopíš tohle, to. Jako já v moment, co bych neměl aspoň ty vole 5 bytů v akcích, třeba 10 milionů, bych nebyl, kámo, vůbec schopný o sobě říct, že jsem finančně zajištěný. To vůbec, kámo. Prostě nepotřebuju, vole, točit videa, co mě nebaví, nebo prostě, vole, brát spolupráci, kterou prostě, vole, jakože spolupráci neznám, jak je dlouho, jo, třeba rok a půl. Dobrá, nevím, to zase ne, jedno, prostě nebudu, vole, spolupráci, bo prostě... Borko, úplně random myšlenky, však měla také to s tím sklem, to je divná spolupráce, ale okej, když to platí, tak pušujte ty vole cokoliv za peníze, já to chápu. A prostě jsou nějaké takové ty jídla, které prostě si neobjednáš, nebo prostě... Všechny jídla si uděláš nejlépe sám, pak je otázka, jestli tě to baví, mě taky nebaví vařit, vole, přemýšlím nad tím, že si budu kamo objednávat krabičky. Jediné, co mě od toho odrazuje, tak je kamo, že to je drahé jak debil. Většina středoškolaků, vysokoškolaků žije kamo na ramen nudlích, toustovém chlebě ty vole zapečený kamo s kečupem, sýrem a šunkou a rohlíků kamo s tatarkou třeba, nebo v jogurtech, že ano. Jako hodně lidí nebaví vařit. A prostě poslední 4 roky žiju doslova tak, že prostě si objednám, vole, na co zrovna mám chuť, chápeš prostě. A that's why I gained so much weight in the last 4 years. Kamo, zatím to je dobré, vole. Jakože zatím řekla, že přibrala, protože žrala to, co chtěla. Dobře, zatím, kamo, dost sebereflexe. To mě překvapuje až. Because if you give a traumatizovaná. Nemusíš říkat traumatized. Traumatized child. Tak to řekni anglicky. Okay. The option to get whatever food he'd like at any moment of the day. Jo, takže teď se jakože vymluvá na to, že je traumatizovaná. To je přesně to, o čem já mluvím, kámo. Prostě já chápu, že sugar daddy má nějaké psychické problémy, ale mě strašně štve, že ona vždycky se na to vymluví. Jakože teď řekla, že přibrala, protože žrala cokoliv, co chtěla, protože na to měla ty peníze, ale hned zatím řekla, no jo, protože jsem byla traumatizované dítě. Je ti 19 nebo 20, poslední 4 roky. Dobře, kdyby ti bylo 19 od 15, je ti jasné, že poslední 2 roky už si nebyla dítě od 18 a stále si objednávala a stále si přibírala. To se mi prostě nelíbí, že ty řekneš, já jsem přibírala, protože jsem si objednávala, ale já jsem traumatizované dítě. Z čeho si traumatizované dítě? Jako podle mě jsme s Denisou vyrůstali hodně v podobném prostředí, podle toho, co říkala ve videích. Mám teď peníze si objednat cokoliv, neobjednávám si to, takže to není o tom, jestli máš trauma, ale o tom, jaké děláš rozhodnutí. Takže tady je jenom důležité vzít za sebe zodpovědnost, což Deniska dělá nerada, rocha. Tak jako of course, my jsme doma neměli vole žádné snacks a v noci jsem se prostě kradla tajně do ledničky si prostě, takže jsem... Oni doma neměli žádné snacks, ale v noci se kradla do ledničky pro snacks. Borka to tam vyčarovala, podle mě. Mně se hrozně líbí prostě, jak úplně vzalu tu svoji zodpovědnost a koubí. Samozřejmě, že se to stane, takže to všechno svedem prostě na to, že jsi traumatizovaná a ty za to vlastně nemůžeš. Tvé rozhodnutí v tom nehraje žádnou roli, protože automaticky jsi traumatizovaná, rovná se prostě budeš žrát a přibírat a nemůžeš to zastavit, okej. Okay. Teďka už to právě, jakože docela dobře balancuju. That's why I lost 17 kilograms, yes, yes. 17? Takže už máš jenom, kolik máš, 100? Já si nepamatuju, kolik říkala, že měla. Ona říkala, že má nějakých 110 nebo kolik. A takže ona to neřekla přímo, ale jakože řekla, že aby měla 60, musí zhubnout 50 nebo z takého. Jestli to je pravda, ty vole, dobře pro tebe. Doufej, že se to nevrátí zpátky a super. Ale mě prostě štve, že ta Borka neukazuje tohle, chápeš, ona prostě ukazuje, jak tam pálí kyble, dělá všechno tohleto. A neukáže na Instagramu prostě, že zhodila 17 kilo, ona tam ukáže jenom to, jak tam dává vole různé. Protože nemám vůbec chuť jíst, což není dobře. Jo, aha, takže ona nezhubla kvůli tomu, že by se sebou něco dělala. Ona zhubla, protože po prášcích nemá hlad. Takže můžeme očekávat, že v moment, co to vysadí, tak zase přibere ty kila zpátky, protože tohle je jasný jojo efekt. Kdyby si zhubla z vlastní vůle, tak ty vole, máš vůli na to prostě nežrat. Ale když zhubneš kvůli tomu, že nemáš hlad kvůli prášcím, to přibereš zpátky v moment, co je vysadíš. A nebo v moment, co si už na ně zvykneš. Ach jo. Já už jsem na ní byl úplně pyšný, kámo, reálně, já už jsem byl rád, ty vole, za tohle. A ne, ona to prostě musí tady, no. Ty vole, však doslova si teď objednala jí. Kámo, drahé, ty vole. Borka utratí, ty vole, 60 hadrů za kabelku, jak kdyby se nechumelilo, ale řekne, že jídlo je drahé. Okej, okay, dobře. Dobro, kámo, že jdu a takhle prostě. The way, že všechny tady tyhle věci stály dohromady třeba 5 000 korun. Tak se podívej, ale co si objednáváš. Jakože, what the fuck is going on in this economy? Jakože prostě, já vím, že to není jako problém, co nastal teď, a že je to dlouhodobý problém. Ano, potraviny zdražily, ale pořád se dá nakupovat extrémně levně, pokud
Kam? Jasně, když si přes nějakou dopravní službu a vybereš si tam věci, aniž by se dívala na cenu, nebo aby se podívala ty vole, hele, tady tenhle ten jogurt stojí 30 korun a podíváš se na druhý a řekneš si 20, tak ten vezmu radši. Ne, ty prostě vidíš jogurt a bum, dá se pořád nakupovat levně, ale nesmíš být líná. Pak samozřejmě platíš i za dopravu a všechno tohleto, že jo, nebo si můžeš kam dokonce sledovat letáky, kde je co ve slevě. To dělají lidi, kteří nemají jakože peněz na rozhazování a nechcou utrácet 5 000 za nákup. Já jsem kamo celou pubertu, ty vole, jsme projížděli letáky a hledali, kde je co ve slevě, takže jakoby jde to, no. To je hrozné, prostě. Mě hrozně líbí, když někdo, kdo vydělává ty vole přes 500 000 měsíčně, si stěžuje na to, že jídlo je drahé. Člověk, který utratí ty vole 100 000 ročně za kabelky, si stěžuje, že ne, 5 000 za jídlo, ne. Soucítím s tebou normálně. Nevím, prostě to sere, vole. A mě to protože prostě I am financially secure. Nejsi finančně secure, vole, zabezpečená. Dobré, teď ti ustřihnu ty vole tvůj příjem na 10 let. Ukaž, jak jsi stabilní, finančně zabezpečená. Já úplně nesnáším, když tohle někdo řekne, protože nejste. Jako v moment, co si nemůžeš říct, o kdo konce života nepracuju, tak nejsi finančně zabezpečená. I kdybys měla ty vole 5 000 000 někde naškudlaných takhle vole na boku. 5 000 000 na horizontu vole 30-40 let. No, i když kdo ví, kolika se dožil. Oj, to je zlé, pardon. Já znám hodně lidí, kteří mají net worth vole vyšší desítky až stovky milionů, kam oni o sobě neříkají, že jsou zabezpečení. Protože vidí, že všechno se může zkazit ze dne na den. Ach jo, ale tak dobře. Když si žije v té bublině, tak okej. To jídlo stojí všude stejně, jakože z těch obchodů, chápeš, prosím? Nestojí, to je jedno. Diskuje stejná cena, všude. A tam vydělávají 25, a tady vyděláváš třeba 60. Chápeš, ale it goes the same. No takhle, jakože v zahraničí, no v zahraničí to je dokonce levnější, protože tam manipulují s DPHčkem a podobně. Máme tady, jako proti Polsku a takhle, máme tady hodně drahé potraviny a většinu věcí drahé, pohuše? We didn't have sweets growing up, chápeš? Očividně ty vole jste neměli sladkosti, když jste vyrůstali. Očividně, kámo, proč? We didn't do vacations. Ty vole, vy jste nejezdili na dovolené, o ne, pane bože. To je tak smutné, jako asi zbytek Čechů. Kámo, mě se rozdělí, víš, že ona tady prezentuje ty věci, jak kdyby byla úplně na dně v Indii, kámo, mezi 30 lidma v jednom pokoji. Nejezdili jste na dovolené. Hledej co, většina z nás taky ne. Neměli jste doma sladkosti. Jednak měli, protože si doslova řekla, že si chodila v noci na sladkosti, takže vole, prosím tě. Druhák, podívej se, jak si pardon, ferfobní. Většina z nás taky neměla jako úplně drahé jídlo, protože když máš třeba jednoho rodiče jenom v domácnosti, co se stará o několik sourozenců nebo něco, tak ano, ty peníze jsou horší trošku. Proto většina lidí chodila na brigády. A nevidím většinu lidí teď, vole, kterým 20, tak si stěžovat. Neměl jsem sladkosti, takže teď si to vynahrazuju a mám trauma, takže jsem přibrala 50 kilo a může za to trauma. Mi přijde prostě úplně ubohé, ty vole. Nedostal dávky na dětské z Rakouska, tak my jsme nejeli k moři. O ne, vy jste nejeli k moři? Kam oni nejeli k moři? Dokud nedostal dávky, pane... Teď si představ, že někdo jakoby vyrůstal jenom s mamkou nebo jenom s taťkou. Ale ten rodič živil třeba 3 sourozence. To asi taky nejeli úplně k moři, že? A vidíš, že by teď brečeli na internetu, když teď vydělávají, vole, miliony ročně? Nabračí, že? Kamo, to se mi strašně líbí, prostě ta uplakanost, ty vole, a měla jsem trauma, protože jsem nebyla u moři. Ekonomka Sugar Danny prostě, začínám chápat, proč pár těch tvojich biznesů už nevyšlo, ale je v pohodě, každý se někdy spálí. Důležité je, že máš trauma, proto se přežírala, protože si nebyla u moře. Tvůj taťka dostával dávky na děti z Rakouska, to jsem si vybral z tohohle videa asi, ty vole. Nic, můžete koupit hadry, vánoční, nové. První odkaz v popisku. Děkuji, že jste to sledovali, můžete zanechat odběr, like a do komentářů, co si tady myslíte o Denisce v tomhletom videu. A mějte se krásně a čau.